Tak jo, dámy a pánové, než se do toho pustíme, rád bych vám řekl, že partnerem tohoto projektu jsou pouhé a jedinečné arcade hry. Sega Mega Drive Challenge právě startuje. Čau, čau, dámy a pánové. Máme, koukám skvělou webkameru, úplně jedinečnou a úžasnou. Děkuji za to, že to funguje tak, jak jsem si představoval vždycky. Moment. Zjistíme, co se nám tady poblilo a dáme to dokupy. Tak, to je ona, ta webkamera. Ale udělala nějaký úplně machinárium zoom, ty vole. Já jsem to asi vypojil. A zároveň přestala klíčovat, což je taky super. Já jsem to napojil. Všichni máme rádi, když nám webkamera klíčuje a píčuje. Milujeme to. Tak to už je trošku lepší, bych řekl. Hezky tyčku. Děkuju. Asi si stáhneme světlo, co ty na to? No to chvíli jsme zbytečně vidět. Tak já myslím, že to je fajn. Takže ahoj lidi, všechny vás tady zdravíme a vítáme ještě jednou. Zeptám se, kdo je tady s náma, to úplně zase, proč je tohle? Podle mě dobrý. Nevím, něco se těm kamerám stalo, ale to je jedno, každopádně teďka nám jedou a jedou i docela hezky, je tam vyvážený bílý, proto jsme teďka jak blbě blikli, toho se pak zbavíme. Každopádně já zdravím Vika, zdravím Mária a zdravím všechny, co se nesnaží být vtipný. Čus, čus, čus. Jak se máte, přátelé, viděli jste někdo Warlocka? Znáte někdo film Warlock? Woodlock? Dej si pásek a bude to dobrý. Nandej si pásek a bude to úplně skvělý. Tak. Ty vole. Dobrý. Takže mě to do špičku. Já mám tkaníčku, já jsem v pohodě. Tak jo. To máme všichni. Dámy a pánové, půjdeme na to. Ukážem si, jak vypadá hra a pak se pustíme do paření, takže si užijte preview. Ahoj Dane. Ahoj Petře. Tak co si dneska dáme? Nás čeká hororová akčňárna podle filmu jménem Warlock. Máme ho tady takhle krásně. Ukáž, já to klidně takhle přeberu po tobě. Že dámy a pánové, beware of the ultimate evil of Warlock. Tak jo, máme tady krásně vidět podle modrýho pruhu, že se jedná o novější hru na Mega Drive. Že já tě poprosím o zadní stranu. Máme tady vlastně logo Segi, logo Acclaimu, že Acclaim dělal na téhle hře. Tak jo, pome. Tak jo, hraje jenom pro jednoho hráče, takže dneska Petře hraješ převážně ty, jako vždy. A máme tady nějaký screenshoty s nějakýma krásnýma popiskama, úplně hororovejma, filmovejma. Totální masáž. Beware demons deep within the dungeons bowlers. A není to doporučené pro děti ode 3 do 10 let. Takže s Bohem. Takže až od 11 vy zbytek smažte pryč. Nesmažte teda, běžte pryč. No. Tak, máme tady dokonce i manuál, i cartridge, takže já tě poprosím, Petře, jestli nám ukážeš manuálek. To bych mohl zkusit minimálně. Acclaim a Trimark. Hraje nám tady hororová hudba z Warlocka, zatímco vy čekáte, až začne stream. Tak jo. To je zadní stena, kdo by nevěděl. Acclaim. Tak jo. Vypneme na to. Wow, dneska máme takový manuálek, jakože není to úplně ten základní rooster. Je temnej. Není to úplně ten obyčejný template. Nějaké předměty a věci. Údaje o levelech. Headboek, to asi je nějaký hezky asi udělaný manuálek. Hezky udělaný. To vypadá jako anglicky. Kdyby si s manuálem takovýmhle dali práci úplně každý, kdo to vytvářel a nedělali to šablonovitě, bylo by to mnohem hezčí. Ty no, víš co. V Japonsku mají každý manuál jiný. U nás jsou všechny černobílí a podle vzoru. Čím to je? Čím to je? Čím to je? Tak jo, a to už to samý v jiným jazyce, ne? To je to samý, tak nějak si myslím pořád dokonat. Ok, tak pojďme na cartridge, nebudeme to zdržovat. No, koukneme, my kdo si chcete, náhodou na začátku není třeba něco. Kdo chcete vidět manuál, kupte si to. Asi přesně.
Ani nevím, jakou má cenu Warlock, takže vy, co teďka posloucháte stream, tak otázka za zlatýho bludišťáka, kolik aktuálně stojí Warlock na Mega Drive na eBay. Ještě ukážu jednu, jestli otevřeš tu krabičku. A to, že mám výjimečně autentickou krabičku, protože Acclaim Verity i uvnitř v ní. To se tak často nevidí, většinou jsem ty krabičky měnil za nějaký hezčí potom, když se namanuli. Takže Warlock je hezký už od začátku. No, tohle stream měl původně zájem přijet Poltergeist, bohužel časově to nevychází, takže jsme tady zase sami. A včera mi volal Jimbo, že má dovolenou, že by dorazil na stream. Dneska jsem mu volal a neodepsal, takže asi nedojede. Asi spíš ne. A kdyby se náhodou ukázal, tak nebuďte překvapení. Tak jo, pojď to i do konzole. Ještě vzadu je tam Sega nebo Acclaim? To mělo se zajímat, když měli vyjde tou i krabičku. Acclaim, podle mě. Je tam Acclaim, vážně jo? Vážně tu Segu takhle hezky přebyli. Jinak tahle ta hra vyšla vlastně už jenom na Super Nintendo a tuším, že se dělal i nějaký port na Amigu a ten nikdy nebyl dokončený, takže pouze Sega a Nintendo, Super Nintendo exkluzivita. Tak jo, hoď to do té konzole. Tam začíná hodně hororová hudba. Tak pojď ty kluku. A tohle to je Warlock. Ne, počkat. Tohle to je Warlock. Čau. Tak jo, viděli jste Warlocka na kazetě, viděli jste Warlocka vedle mě a my se do toho jdeme pustit. Ahoj Leni, doufám, že nás je dobře vidět, doufám, že nás je dobře slyšet, zdravím vás, co jste na Twitchi, zdravím i vás, co jste na YouTube. Před chvilkou tam byly dva lidi, teď už tam není nikdo, takže jsem rád, že jsme to vysílání tam rozjeli takhle dobře. A ty se do toho, Petře, můžeš pustit klidně. Jaký zvuk? Zapnu nám, neboj se. Tak, Viku, ty budeš dneska asi náš hlavní nahrávač, protože Kat si není jistý tím, jestli ten film viděl, a já jsem si myslel, že jsem ho neviděl, a když jsem viděl nějaký screenshoty z toho, tak jsem ho viděl. Pokud se nepletu, bylo to dokonce i dubovaný jedním člověkem u nás, že jo? Já mám dojem, že to možná ani nemá žádný oficiální český dubbing, ale myslím si, že jsem to viděl ještě dubovaný jedním člověkem. To je password do posledního levelu, je mi to úplně jasný. Ahoj siťáku, čau kámo. Čau, temné barvy. Já zkusím ještě udělat promo na to YouTube, jestli třeba někdo přijde. Nemlátí, jo, plátí. Jo, lepá. Asi musím psa, to jsem mohl vadu. Já točím video, ano. Já jsem Warlock, nebo jsem lovec Warlocka? Podle mě jsi lovec, on byl blondiák, ten Warlock si myslím. Já ho viděl, ona to pak napravila Prima, ale je to takový u nás zapomenutelný a přehlížitelný titul, OK. Ale jinak já si myslím, že ten Warlock, on měl snad 3 díly, ne? Nebo něco takovýho. Hele, tam. Ten buzík mě dozbyl cestu, vole. Takže on nějak ten Warlock, oni ho chtěli zabít a on se dostal do naší doby, ne? Mám dojem. Pak tam zabil nějakýho toho chlapíka. A pak tam přišel tenhle lovec čarodějů, jakoby. Nebo Warlock. Warlock, já nevím, jestli je Warlock ten hajzl. Warlock je čaroděj. Nějaký temnej, asi jo. Jo, to je on. Jo, jsou 3 díly, Warlock je ten bad boy, ok? Díky, Viku. Já nevím... Ty, že stílim, vole. No, ty vole, jak mě mohl hitnout, asi ne. Já nevím právě, jestli mě to co se splývá, přebrácha, ty tam ty filmy hodně hltal, to on ty starý jako akční horory. Jsem docela prodleval, vole. Hele, a zabíjel ho pak v jednom díle nějakým speciálním mečem, že musel najít nějaký meč, aby ho mohl oddělat? Ty vole, krysy, vole, psí, vole. Prodleva jako než vystřelí, jo? No. Je tam delay toho, ty animace asi. Jo, ty mě dali, jo. Ne? Okej. Okay. Ty vole, a jak ho mám asi hitnout, vole? Mám zabíjet asi všechno, ne? Jo, nevím. Já ho mám popravdě ve sbírce a nikdy jsem to nehrál, takže dneska to bude úplně premiérka. Nebo možná jednou, dvakrát jsem to měl třeba puštěný jako, ale... Tady si pamatuju, že pak ještě nějakých vejtahák v tom baráku a tam... Jak ono tohle blba zabít asi? Nevím. Mně to totiž něčím trošku připomíná toho, Chakana. Ten byl těžký jak dement a taky měl takovou ponurovatnu. Asi nám trošku přidám zvuk, co? Jak vy, slyšíte nás v pohodě? Nebo mám ještě nějakou zvednout volume u nás? Okay.
Jak mě mohl do prdele zabít? Teď byl v jiným... No to je jedno. Ale já píšu, že v pohodě, to jsme rádi. Rymy taky OK. Ahoj Rymy, jestli jsme tě ještě nezdravili, sorry. Tak já mám vypromínu. Tady je dusňák dneska zase, viď? No jaký jste měli den, varloci? Já si to moc nepamatuju, ale v jedničce a dvojce Varloka hrál Julian Sands a ten před měsícem zemřel, OK. To možná... Je to lepší? Hodně podobný tomu Čakanoji, ty vole. Jo? Pojď ty kryso. Ty vole, jak se otoč? Hrozně pomalý to je. Skočí dolů nebo ne? Ne. Je vidět, že je to pozdější hra z roku 95 a jak je hezky malovaná. Malovaná jako je hezky, ale... Oni už pak měli takový, jak to říct, živější barvy, mně to připadá ty hry. No, jako méně pastelový, víc jako sytý. No, no. Ty vole, tak se otoč ty imbe... Ne, prostě ne, vole. Kliknu a on se neotočí, vole. Jako na rychlý reakce tohle hra moc není. A nějaký mlácení jiným tlačítkem nemáš? To je, to je mlácení, vole. Pak je tady orb něco a to nevím, co dělá, vole. Já to nikdy neviděla, natož hrála, takže jo, je to nový, píše Lenka. Cože? To si děláš kozy, ne? Ale jinak samozřejmě na Twitchi by mělo normálně fungovat hodnocení, takže kdo budete chtít, můžete pak hru hodnotit. Kdo jste ji nikdy neviděli, tak si ještě vydržte, jak to bude vypadat. Takový... Jo, dobrý, udělej k němu kotou, ty vole, abys mě ještě zmrazil. Pane bože. Budu cipet u týhle hry. Jinak vlastně ten Warlock, on to byl takový jako akční horor, řekněme. Asi s prvkama fantasy bych teda řekl, když tam máme čaroděje. Co bude? A já tady postahuju, ukážu vám aspoň nějaký screenshoty z filmu. Jestli tady třeba někdo, kdo si není jistý, jestli to viděl nebo neviděl, tak mu to třeba pomůže. Mám sebrat ty vole tohleto? Tady nějaký shooter vidíš, já to nemůžu sebrat. Jo? Třeba jich máš maximum. Shooter nemám ani jeden, vole. A startem máš inventář, nebo jak zapínáš inventory? Ne, to je jenom asi pauza. Počkej. Už to mám, vole. Ne, podporu 6 tlačítek tady taky nemáme, takže... Jsem to sebral.
Tak jo, nahodíme nějaký screeny z toho filmu vám. Ahoj Cliff Bute, čau čau. No ale jako co mám dělat, vole, upřímně nevím. Jsem se asi vrátil úplně. Takže tady to jsou nějaký screeny z filmu. Se třeba pomůže někomu z vás se rozpomenout. Ale kam jdu, vole? Ne. Jako ani výtahem tady nevyskočím. Výtahem nahoru a doprava, pak tam byla zeď, ty vole, jako co mám asi dělat? Takže tolik k filmu Highlander. A jinak čau čau Cliff Bute, jak se daří? Aha. Nezmínil popisky, kurva. Ta, to je nějaký zmrdínek. Ty vole, ten má jako lepší magiku než já. No to je on, ne? Podle mě. Nebyl to on? Nevím, ale to on je docela rychtu. Aha. Zemrtvej, vole. Dobrý, no. Tak se to zkus. Vydrž, přepíšu ještě to. Upraveno. Dokážeš tu segu takhle otočit trochu do šikma, abych měl ještě jako třeba 5 centiáků toho kabelu? Ukážu, no, ale... Zabil si to. Ale asi jsem to povraždil, no. Jsme ho hráli, no, dobrý, vole, Dan prostě neví, co má... Říká někdo magika, Janča. Tvůj muž praštěnej. To se nemohlo vypojit, ne, ty vole? Nevím, kam. Nic nemohlo, vole. Posunul jsem to o dobrých 5 cm, vole. No, spíš ty kabely tam byly asi přiskřiklý, víš, tak se vyškubí. A teď to bliklo po zapnutí, tak by to mělo něco kurva dělat, ne? Teoreticky. Tak já si to jdu spravit nějak. Nemáš zač? Tak mi aspoň uvnitř. Já už na tom taky pracuju. Svítí ten červený ten, ale teďka? Ano, svítí. No, kámo, jsi to rozbil. Asi jo. Jako fakt? Jako úplně mrtvý? Úplně mrtvý, no. Hele, nebyl jsi ještě nahá, dobrý, tak nic. Nevypojil jsem něco, ty vole, jak jsem s tím pohnul? Nevím. Ale jako úplně se mi to nezdálo. Zase tak radikálně jsem s tím nehnul. Že vůbec nic nám nejde, viď? Ne. Vyřešeno? Nevím. No vyřešeno, jakože asi končíme stream, vole. Ne, tak to jede, já nevím proč, ale jede to. Stačí se, dokud je vyřešeno, klasická, praktická hlava. No tak jo.
Budu zkusit teda Varčloka já. Mhm. Se ti posunu, podívej. Ale dobrý, tak to zvládnu. Press start to play Warlock, press A, B, C, A, B, or C for options, ok? Ty vole, tak takovýhle menu, vole, jsem čekal od hry před... Včko mlátíš, Cčko skáčeš, Ačko je ork, přebral jsem s tím shooter, ale nevím, co s tím. Tej se ke se mnou asi jo. Ne, jsem si úplně stej, většinu se pak změnili v té zvůdy. Aha, můžeš střílet orb asi, nebo co s tím děláš? Ačko a šipku dopředu, no. Pokud se nezmění, tak asi dobrý, no, hle, hle. To je dobré, jo. Teď to začne, víte, ten bordel. Ty můžu skočit do vody, nebo ne? Já jsem skákal nahoru, vole. Předskočil jsem to jako. A jsou tam dva netopíři, nebo se. V tom baráku. Vidíš ty oči? Šikmo. Nahoru dáš a on zamíří šikmo. On se totiž při úderu musí kleknout, což je takový... No, to musí. ...co nepříjemný. Teď ho změní. To taky změní. Ví ho taky, ne? Jseš orbí král? Orbí et orbí. Vzal? Nevím. Ten se změní, jo, jenom vidí, to bylo jasné. To já jsem z něj udělal monstrum. Další ze mnou se nám hodí, píše Vik. OK, díky Viku. Máme 19 diváků, čau. Vy jste se tady vzali. Nějaký takový jako úplně překvapivý, viď? Kdo jsi to čekal? Hráč hraje za druida, který má 7 kouzel a každá může použít 250krát. Má slabé, silné, chytré bomby. Že? Léčení, obrození, ochranu, třes a obrácení času, OK. Ty vole, to je jako trošku překombinovali, ne? Nebo? Já jsem s tím v pohodě. No, ty jsi vždycky v pohodě, nebo? Týpek jako ty vole. Tak já jsem měl zajímavosti dolů, tam budou asi líp čitelný než nahoře. Asi nic. My tady teda jakože chodíme a hledáme toho čaroděje, jo? Asi, nebo? Já jsem běhal jako vejtahem nahoru úplně a tam byl ten čaroděj. Zapomíná, musíš držet šipku nahoru, když seš po schodech nahoru. Tak. No a kdo je napřímo lidi? Je tady někdo na YouTube? Aha. To je super. Jo, to zhodil fakt dobře, bráko. Ten orb jak jim lítá přesně nad hlavou, a je to úplně boží. To jsem já, to nic nepovedl, já vím. Ještě.
Ty co dál, ty vole? Hodíš ho, když odbí král, vole. Jinak někdo nám psal, jestli ten film pamatuje jako velice matně, já nevím, jestli to byl Rimi nebo Cliff Booth, nebo kdo to byl. Rimi. Tak uvidíme, jestli namotivujeme lidi si zahrát hru, nebo se aspoň znova pustit ten film. No to nevypne ani ten orb na jednu ránu. Ne. Právě, že musíš orb a rychle, než se zpamatujou, tak ještě ho jako postřelit. Tak dobře, ten orb jako proletí skrze ně, takže hitne třeba dva naraz, jo, ale to je tak všechno. Třeba ty dementi ještě když je jako hitneš, tak mají nějakou tu mezizónu, kde jako nejdou hitnout, že jo? No, jo. Hodně krátký. Člověk si musí jako omáknout to. Blikaj, ale asi ho hitneš. Nehitne ho ten orb, když letí zpátky, tak když to jde. Tak jsou nějaký víc stav, ten vydržel tři. Jo, někdy jsou jako na tři, no. Jsem byl úplně hodně, ale jako člověk tady po něco zpět. Hedný, ale jako vůbec to není zlý, vůbec to není zlý ta hra. Zdravíme všech 22 sledovačů. Ahoj všichni, je to úplně neuvěřitelný. Na YouTube jsou 3 lidi. Wow. To jsem přesně nechtěl poklikat tohle, ale to nevadí. No a jak se mají Paštovi? Cítě, jak to tady zhoubičkoval celý. Tam ale pošle ten orb, ty vole. Kdyby se zotočil správně a mohli jsme být úplně v pohodě. Ta lepka zmizela, viděl jsi to, než jsem ji sebral. Nechtěla být, vole. A ještě víš, to jezdí, jo? Jo. You liar. Dej šipku nahoru, ty jelito. Teď dej šipku nahoru. Držím ji. A ještě. Ještě. Furt jí drží. Tady je ten orb. Ještě se dá vejt vojnou. A tady vejš ještě jako nějaký jiný vejtách třeba? Tenhle jde vejš ještě. A nebo je musíš jen povražit, aby tě tam vyvezl nejdřív? Nevím, myslíš, že jsem vyvražil všechny? Já nevím, já teda držím šipku nahoru, jak jeli to, zatím mě jako nahoru nejede. Jdeš? A co když dám tady tu páku? To je ono. Ale mohlo to být i šipku, to by byl celý dobrý nápad. Pan Lau se má výtečně, ale paní Laua se má napít kaču. Co je? Chavot za tebou se objeví, myslím. Ne, ale něco tam bylo, nějaký efekt. Čekal jsem ho znovu za sebou. Idiote, skurvenej. Ty jsi dostal nebo ne? Ne. Takže tady jsi už nebyl. Ne. Přál bych něco, co jako léčí trošku. To je tohle, vole. Hormony, počasí, práce, znáš to. Ale pan Lao se má dobře, takže já si myslím, že tam něco proběhlo. Co je příjemný, spíš Laovi než Janče. Jo. Co? Nech to mě. Aha, sorry. Tak to sodáč. Je to tvoje? Traveler now. You travel now to an ancient time.
where other stupid stones under water, under darkness. Budem hádat slova, když to ukazuje tak skurveně pomalu. Teď to stejně hádáme, vole, někde nevím anglicky. Guacamole. Wakanda žije. Lions. Lion. But be warning, war forward for the resolution, rest show. Sheldon condom, S. Easily. Easily. To jsem dal, ty vole. Jo, dobře. Už to bylo jste napsané, když jsem to dořekl. Fight, ne, first. Dobře. Tak doufám, že jste tomu textu rozuměli. To má další stránky, jde to urychlit? Aspoň jsi to třeba napsal celý naraz něčím. Jasně, že jo. No, to je dobrý, dobrý, dobrý. Počkej. Servdr, to bude password. Servdr. Jako srát vedro. To je password. Press start. Jajajajajaj, maměnko. Tání. No já mám na Twitchi, asi pustím to sásky, ne, jestli to dohrajem. Orb nelítá dolů, jako? Ne. Tak nelítá. iPhone, ale. Jsem hubu streamera na Twitchi. Jo, lítá dolů. No tak seš asi lepší než já? Hm, asi jo. Kasi, jo. Takže vy, co koukáte na Twitchi, si můžete vsadit, jestli to dohrajem. A nezapomeňte zhodnotit hru. Milan, zdar retro legendy, zdar Milane. Lepro legendy. Lepro legendy? Máte 15 minut na to si vsadit, jestli to dohrajeme. 89, vypadá to pěkně. Pavouk, fuj. Jo, ten je v klidu. Klasický pavoučák. Jo, 89 jako to... To jsem asi posedal. Jako procenta dáváš, já myslím, že píšeš jako hodnoce. Hele, hele, hele. Udělal jsem to. Konec. Já jsem si to game over, že jo? Ne, to je zkrátka ke konci. Dal to. ABC. Proč? Proč? Aby jsme nám se ten pasol, takže jsme z toho druhého kola. Tak to dáme znovu, ne? A teď kat znovu rozbije naši konzoli, vole. S bohem konzolo. Šli do nasypanýho pána, až mi pošle IG na IG celý jméno, telefon, e-mail, adresu a zásluhu. Já ti nic takový poslat nebudu. Rozhodně. Posílám. Mohl bych teda jako u týhle tý hry já vyhejtovat hudbu, ale ona k tomu asi tak nějak patří, taková ta ponurá a mdla. No to ty osmdesátkový horory dost často měly, že jo, takovouhle. Jak se ten týpek jmenuje? Mrdloušek. To bych řekl napapanýho, ty vole. A kdybychom řekli hlupáčka, tak myslíme tebe, Miloušku. A to bychom byli ještě hodně mírní. Jenom klasickou konzoli, Milane. Kdybys měl doma Mega CD, navíc nám chceš darovat, nebudeme se bránit. Nemám Mega CD, bohužel. Ty svině. Hochu, to jsi neviděl, co teď dělám. Uiii. Já jsem se zabil tím letem? Dobře. Jak chcete, svině?
boomer jako ty mě nemůže nasrat. F Miloušku. Mě spratek jako ty nemůže nasrat. Jsi on přerostlý děcko. Běž si farmařit. Drž hubu, pavouku. Kácím stromy u téhle naplňující konverzace, OK. Takže dokonce, no dělá dokonce dvě naprosto naplňující vole věci. Diamanťák. No, já jsem přelít až na konec levelu, ale tam jsem spadl z obrovský vejšky. A chcíp jsem, protože tenhle levelu je mimochodem tady. Vůbec nevím, na co sbíráme ty pičoviny tam. Kamu teda vyletět, vy debílci. Děkujeme, Břeťo, děkujeme. Děkujem. Rimi, tuhle na mě vyskočila reklama na Facebooku. Mega Drive 2 plus Mega CD za 6999. Hm? Kdyby ji někdo měl zadarmo, mohl bychom si ji vzali. A zabiješ se z myšky, je to tak. No, pro něj jo. Já jsem neviděl, že čaroděj neskáče nějakých 7 metrů, vole. A nevím, kam tady mám jít teda, ty vole. To neví nikdo, kromě Věka. To projdu. Ty budeš důlu, Máně. Co tady důleva? Ha. Tam bude plno pavouků, co? No, já se nevím. Máme dolů, ne? Já jsem se třeba neposune kamera, víš, abych viděl, jako kam padá. Ne. Mě neskočilo, popravdě, proto jsem nikam nejumpoval. Jo, tak ten se bude respawnovat furt tenhle pičus. Třeba ne, vole, on třeba na 4-5 hitů může být. Thank you so much for playing my game! Děkujeme. Janča poslal 37 bitíků, děkujeme Jani, děkujeme. Děkujeme. Kapičky. Spousta zbytečných věcí, co mě zabíjí v té hře. To mě možná schválil. Seru na vás, pavoučáci, vole. Je vás moc a jste otravní. Máchale neskočil tě asi ovladače. Ne, ne, to bylo rukama. Já nemám potřebu se vymlouvat a schovávat za techniku, jako to děláš ty, Lau. Jsem chtěl skočit až ze špičky a oni ty hitboxy tady jakoby nejsou úplně zas. Hitboxy. Přesný. To doufám, že to je fakt jako cesta dál, že jsme neobjevili jenom nějaký úplně skurveně těžký bonus. Ale nevím. On má tak divný jako směry, kterýma střílí ten panáček, ty vole. Mario dává 80% hře, OK. Ne, je fakt, že ovladač je dobrý, jenom spousta her jsou takový prkený. No, některé ty jumpovačky jsou takový, jako třeba tady bylo, že ten panáček má hodně zpomalný reflexy. Ty chceš střelit a ona vlastně ta animace je asi na 60 frameů, že jo, než on vystřelí, takže... Je to pomalý.
Ale když dáš otočení a střelu současně, teď jsem sebral nějakou časomíru, ale absolutně nevím, co to používá, jako ty věci. Vrátíš zpátky čas? Vidíš? No ale jako jak to použiju? Ne, ne, jak to funguje, kouzlem. Jak to použiju? Kouzlem. Kouzlem, slyšeli ten jste. Ten orb, když držíš to Ačko nebo něco? Ne. Tam se furt střídají nahoře nějaký ikonky. Spekulám do manuálu. Ty debil. No a Břejte nějako má nahranýho Warlocka, Poltergeist, nebo jak to? Jak je na tom? On a Warlock. Já jsem na tom špatně, já jsem tiž mrtvej. Tak pojď ty zas. Táhni. Táhni taky. Žer slimáky. 6 lidí na YouTube připojeno. Pane bože. Se dějí, možná přece jenom ten YouTube má smysl dělat. Kdo je tady s náma z YouTube? Přiznejte se. Ahoj virusy, čau čau. Já jdu domů. Aha, dobrý no, to bylo fakt moc pěkný. Vůbec jsem ten kotou dělat nechtěl, doufám, že to je všem jasný. To jsi slušnej trickster. Já jsem tady u toho manuálu, já tě vidím, jak se snažíš, ty vole. Honza přišel, ahoj Honzo. To je hustý. Tučíčko. Je přišel Honza. Jo, čau. Je hele, vymyslel jsem nový ten střelu. Jo, protože ty ikony tam to jsou, weak, smart bomb a podobně. Healing, co můžeme i healovat něčím. Dobrý, tohle bych mohl použít. Hele. Čumíš co? Start a šipka dolů changeuješ spely. Ne. A již. Aha. Takhle zajímavě to mají udělaný, jo. No nevidí, jo. To je píč. Moc hezký, jo. A když chceš ten spell použít, tak šipka nahoru a start. Tak to je fakt originální. Šipka dolů start mění spely, šipka nahoru a start je využíváš. OK. Nemám, ale je to jedna z her, které jsem měl rád jako děcko. No takže i znáš tu hru, teda tím pádem. A předpokládám, že ty znáš i film, ne, Břeťo? Já už jen, proč nám ta webka házela tak divnej ten. Třeba jsem jí zvětšil rozlišení a ona teďka nestíhá. Že moment, chvilku nás uvidíte na full screenu. Full screen. Full screen. Aha, já nemám jiný spele, jo? Aha, dobrý. Tak. Tak jsi blbej? Prosím, co jsem ti udělal zas? Ten pavouk, vole. Tak ty vole! Ty no tak mačkám, vole, úplně jiný spell, vole, no, konečně, vole. Hm.
taky jedný. To nevěřím, že jsem se všem proběhnul včas. Tak jo, tak sorry vole, no tak jsem čurák, no. Čurák jsem já na vole, to se nedá jim říct. Když používáš střelu a orb najednou a změní šipky, tak on používá takový různý střely tím orbem jinam. Já se říkám zabít, protože mi to podal s posledním životem a já to nechci jít zase šestkrát znova. To nikdo nechce. A je to. Ten game over screen je skvělý, jak tam blikne ta jeho fotka. Že to vypadá hrozně realisticky v tu chvíli. Jako ten, tu grafiku mají fakt hezkou. Hratelnost je taková trošku tuhá, viď? Ale už jsme moc průhledný, kámo. Jsem ti říkal, že takhle levitovat už nikde nesmíme. Ne, nesmíme, musíme to vydechat. Nevím, ale nic, jestli to sdělá, co chce, kurva. No, možná zašlo sluníčko, nás trošku víc rozsvítím. Lepší už to asi nebude. Jsme úplně jinde, kurva. Tak jo, fanoušci všech zemí, spojte se. Zkusí nám prosím někdo napsat něco z YouTube, abych jel, že to funguje? Ten multistreamek. A plus B. Jo, nahoru a dolů to funguje, ale boj letí nahoru. Jednou udělá obracák a druhé udělá... Já jsem zkoušel ty spely, víš co? Dobře, to je pro mě. Něco z YouTube, tyhle ty jsi fakt... Hele, vy jste dneska zase všichni žrali vtipnou kaši, že jo? Tak víš co, on dal Oskar od té doby, co je ženatý, že jo? Takže kež by to byl jenom Laoska dneska. Je jich víc ženatých? To nevím. Taky nevím. Ale to zajímavý. Já měl pizzu. Mhm. Jsi se ptal na jídlo, anebo se bavíme s Lukášem Boturem? Pizza dnes dobrá byla. Říkal, že měli chytit Lukáši nebo co? Jo, takhle. Joj. Ohnívák. To je tak na čtyřikrát tenhle ten zudírek. Jsi u něj byl, nebo ne? Ty jsi u něj byl, vole. Podle mě se respawnuje furt, jako. Ne, to se nemyslím. Díky, Rimi. Řekni ho jméno třikrát po sobě a bude jak Beetlejuice. Beetlejuice byl mimochodem výborný film. Jsem udělal. Tohle je heal teda, panáček. Super. Jsem o víkendu pouštěl Barbie. V životě jsem neviděl tolik kluků věk 16 až 25 v růžovém. No a jaký to teda je, Viku? Ojojojo. Co to je? No to jsou ty hodiny, to je ten vraceč času.
třeba dělá co. Zabije všechno, dobře. Čau, Mikele. Ahoj. Od té doby, co byl Obama prezidentem, má Vík na všechno názor, ty vole. Thank you so much for playing my game. Teď je Blond zalezeš po něm do úvodu. Časy jsou jinak teda slušně ošklivý, jako. Jo, ty se povedli, no. Jenom musíš pod něj přímo a orb zkusit, jestli ho přímo nevíte. Já ho zabijet nechci, když mě nechá projít, tak co by. Tě musíš vykylit. Mňam, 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 mňam. Přesně tady na mě hibopovat, ty svíně. Asi si jenom šťávu, ne? Debil. Ty vole, docela tady jako se s tím nesedou, co? Co jsi udělal? Vrátil čas, ale vůbec jsem mě zadal, ty vole. Do půl pokračoval doprava. To jako vrátíš čas, ale o pořádný kus teda, ty vole. Tady bude teprve ten první pavouší azal, to OK. Že jo? Já nevím. Já jsem myslel, že mi to vrátí jako o 3 vteřiny, ty vole. To jsou 2 hodiny, ale. Když musí ten orb krytací. To jde taky nad něj. Asi ne, viď? On je možná smutelný. Tady je to pěkně zeleno-fialové, to se mi líbí, ale vypadá to hezky. Takový no, takový jako studený barvy, no. Lítá, vidíš? Jo ne, to je ten... A ten, tenhle... Ten nevím, ale jako co? Jsem se vrátil v čase, ale pozor, jakoby ty spely na oživení už nemá, takže všechno dělám znova, ale už se nemůžu jako to, vole, healovat a podobně. Takže fakt supravá věc. No a ty flašky jsou tady na co, ty vole, jo, to je taky energie, ale menší. Jo. Uh-huh. Vrky se do manuálu, co to přesně je. Zatím je to zajímavá jízda. Já furt nejsem schopný říct, jestli se mi ta hra líbí nebo ne. Bo. Jsem z toho takový všelijakej zatím.
Jako určitě ji hodnotím spíš kladně než pozitivně, ale úplně na prdel jsem si z ní zatím neset. Co ty? Hmm. Oni mají, všechny ty kouzla mají slabou a silnou vezi, vidíš. A ten... To je healing. Bubbling while. Ten shield je s tou hrou heal when cast. Jo, koukám, že mi to dohealovává, ta malá lahvička, ale teda hrozně majinko. Revival spell, to je ten týpek. Glowing blue energy, restores health completely when cast. If hero dies with revival spell in his inventory, spell automatically revives him at the last checkpoint. Když máš toho chlápka v tom inventáři, no. A něco ti to zabije, tak tě tam taky jdeš od posledního checkpointu. Aha. Ne, tak seš si hodl. Aha, takže ten chlápek je jakoby život. A když já se s ním vyhýluju, tak vyplácám jeden život, dá se říct. Asi jo. To je docela humus, ale já jsem to dodělal. Víš, že jsi dobrý, že jo? Co jsi čekal, vole? Že to nedáš? Nějaký hype lidi, co? Už máme dva předměty. Duo. Des. Beyond the garden in the castle of the wizard lie two more stones, but be wary, for the garden není, jak se zdá. Není. Že? A Vetřelčák, ahoj Vetřelčáku. A jsem uhnul, aby ten byl nasedlenej. Jo, takže nás to vrátilo sem. Tak pojď, Alojzi. No nevrátilo, je to tady jiný. To ty svině nevěřím ani hovno, vole. No, to je ten buzík. To hezkýho gargoyla přeměnil ve svoji kurvu. Mám si energii? Co jste viděli úplně, ne? To ho taky asi změní, šel bych od něj. Mu to ale nandál. Gargoyle. Aha, teď jsem čekal, že ho to hitne ten teda. Pomalu se otáčí, no, s tím. Jump? Tak ale ty píčo, on tě hitne tím, že jde volat trefí tě křídlem. No, to taky je, no. Vůbec toho nemám nervy. To je jako trošku divný, no. Je takovej dost zpomalený ten panáček, jako na můj vkus. Je to vezdička, no. To se klidně hýlní, vole. Odbem on tohle, vole. Kámen, nůžky, papír, ten kdo prohraje, ten má kuřecí palici. Ne, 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 na nás to svalovat nebudeš, buď ten zmrt, buď ten, kdo určí, kdo si ji nasadí. Ty vole, to by tě podle mě nemusel litovat teda, vole. Nemusel, no, ale hitler, že to je debil, vole, skurvenej. Já už jsem tady na kostce dřenej, vole. Úplně seš píči, no. Já chci vidět fight. No teď neboj se, on ti nám dá ten, vole, komu tu čepici nasadíš. Honza by mohl přijít na stream, my jsme mohli ukázat fight nějaký. To by mohl.
Mám to zkus, jsem špatný, když začnu pít, jakmile jsou děcka ve škole. Dělá to ze mě špatného učitele. Já si myslím, že normální matikář, nebo to je někde na škole jiná. Přívěle to věda, hodně. Tak teda dan. Tak jo, Honzo. Jak myslíš? Je to hnusný v tomhle metru, jenom abyste to věděli. V pohodě. Mám tě rád, Honzo. Poděkuji. A my se brzo uvidíme, Honzo. Děkuju ti, Honzo. Já vím, kde bydlí. Já taky. To jsem celou zimu šetřil, no není to kokot? Co říkáte na film? Matně si ho všichni pamatujeme. Akorát mám takový pocit, že jo, takže to jdeme celý znova. To je dobrý. To mám rád tu her, když se to vrátí o hodinu gameplay zpátky. To dáme. Hele Břeťo, já si film pamatuju hrozně matně, ale jako pamatuju si některé scény. A hele, bylo to v tomhletom ve Varlokovi, že v nějakým tom díle on ho musel zabít nějakým speciálním mečem nebo něco? Hele, že mě tam... tyhle ty sračkoidní sci-fi nebo fantasy prostě z 80. a 90. let bavily. Takže já si jako vychutnávám. Já vím, no právě. Proto já zase na to až tak právě nejsem, proto... Takže jako na 90. jsem to viděl, jenom si to prostě jako nevybavím, co tam přesně bylo. Počkej, proč to tady? Na hovno. Ale jo, vlastně nazbírám nějaký spely. Teď to půjde trošku jinak, když už... Nebože, nemožná to nepůjde jinak, ale... Musíš jít tenhle ten? To je takzvaný levitační diamant. Aha. Pak vidíte jak čurák. Jo, tak jako co by nevíš. Ty vole! Na chuťku. A tady je jeskyně pavoučáka. To bylo teda lucky jako prase, že jsme na ní vůbec přišli, viď? Uf. Není to jako taky jsme mohli do teďka běhat po tom druhým levelu. A nadávat. Mě to vlastně uzdraví o jeden hit. Dobrá pičovina. V podstatě jo. On to ne tak na 4. To mě tak 4 dávalo. No tady to vlastně musíš zvolit, jestli se vyhýlíš úplně na poslední chvíli, jestli to povede. Aby si doplnil život, anebo se necháš zabít a půjdeš od checkpointu, no. Což je docela zajímavý nápad, jako to cením. Ahoj Honzo! Čaj. Jak se máme? Viděl jsi Varlocka někdy? Ty vole, to jsou buzny. Ani očička mě to nezadělalo zpátky do dvuku. Ten film? Never, ale tohle vypadá docela cool. No, jako není to zlý, no, ale je to takový... Ten panáček je dost pomalej a je to dost otravný. A střílí, vole, zase do dvou směrů. Jsi hýl, ne? To jsem teď sebral, jsem neměl před ruku. Takovej fun fact mimo. Double Cutel, Cutel Rasla se jmenuje pravým jménem Dick Warlock. Aha. Jeskyní levely, hele, jediný levely, co doopravdy jako reálně serou mě, tak jsou ve hrách levely pod vodou. To fakt nemám rád. A pavouky. Ty už nějaké tolik nevadí. A asi teda vyplácám ten život jeden, no.
Mně přijde, že to je prostě vždycky level, který je úplně na hovno. Všechno je zpomalený, vole, všechno je takový mačkáš skákání, aby ti postavička plavala jak kokot. Is that your nest? Díky, wow. Děkujeme. Děkujeme, pane. Wow, a jeho obličej. Myslíš, že kdybych to přidělal za 50 bytíků, že by sypal víc peněz? Těžko. Šekila kumej, vole. Kecám. Nevím, ale jestli by to mělo vliv, spíš ne. No mělo, kdyby tak často, jak dává ten jeden byt, dával 50. No jo, říkám, že by to furt sypal stejně. Takže jednou za 50 streamů bychom to viděli. Pojď, těp, nahodu dolů. Pavouci pukaj, jak jo. Si zveknu, lednu na tebe pacičky. A zalez do země, koko. Tady on vyleze, vole. Ještě z bráchu. Když uděláš 50 bytů, když uděláš za 50 bytů prasomlaska. Ty vole, ty si to furt pamatuješ. Aléňa evidentně zná prasomlaska nebo nás, když se taky nevinně usmívá. Miláčku, nemáme prachy, budeš muset jít šlapat. Přinesi 500, jedna kečuku. Kdo ti dal tu korunu? Všichni. Když se to náhodou líbí? Tak jo. Takhle jsme si říkali na základce. Prasomlask. Uh-huh. A pak v první práci byl zase z děvky vzešlej prasožrout. Mě popám to rád používal. To je dost to milé. Jo, dává prdemu, nesnáším zimní levely, když to mám klouže. To taky je hovadina, no. To je taky prasárna. To bude hlasek Beavis a Butthead. Jo, já chci obměňovat alerty, tak ti tam vytvořím nějakou speciálku, nebo je to asi za 50 bitů. Dáme to za nějaký přesný číslo, co nikdo jiný nepoužívá, aby si to mohl vyvolávat jenom ty. Třeba 825. Tak. Ne, bude to třeba 503, 501, 51, 53, nebo 48, něco takového. Co jako... Ale já musím jít, mám tady kamušku. Máma ti přijela. Tak pro Petra už si přijela máma. Tak já musím. Já si dám tu čepici, za kterou Honzovi ještě jednou děkuju, že mi ji nasadil. Zjistit, co se děje. Dej mu za to jeho věk 93, Laosko není 93, Laoska je ty vole možná mladší než já, ty vole. Máma se omlouvá, že nám zapomněl udělat kafe. No tak to už je, co se nikdy nestane. Ať se to neopakuje, jo, láskavě. Jo, tenhle je prasomlask, vole. Ty jsi to dodělal, dobrý. Co jsem dodělal, vole? Jak jsi se tady? Ty jsi užil ten full heal? Ne, vole, pojď bych. Ty vole, tak budeš ty orbe něco dělat? Dej mu za to jeho věk, 93. Máme tam nějakou zajímavostku? Lao je starší o dva roky, kolik ti je, Lao? Víme, kolik je Laoskovi. Jasně, 500. Ty vole, tak ty demente. Tak ho střílej tím druhým, ne? No to jsem se snažil. Tak je to debil. To je hrozný. Teď fakt, si dej tu hlavu, nebo no, nebo vyplácej tyhle ty malý všechny.
Gratulace, právě jsme do chatu dostali přes 100 zpráv a můžeme to tweetovat, super. Jsme rádi. Několik chtěl na Lajanča dost. To bylo hnusný, no, paní Laosková. No to jsme pochopili, že smysl jako, že mu je dost let a to je právě hnusnější, než kdyby stopovala konverzaci. Kat vám neřekne, kolik mu je a nepište mu na satansváma89@nečum.cz. Nečum, to by byla taková hezká parodie na centru. Vyhledávač nečum.cz. A prostě ať děláš cokoliv, tak by ti byl obrázek fakujících rukou. Je zaregistrovaná doména nečum.cz, Lao? Možná mu napadl dobrý biznis. Ještě by to mohlo být jako doména nemluv na mě, vole. No. Řekni to mé ruce.cz. To takhle nejde, kámo, musím živo žít. Vydrž, asi bys si měl doplnit život. Nebo se na to vystal. Teď si doplň život, fakt, už jsi smrtka. Když máš hlad, nejsi to ty. To ti moc nepomůže, vole. Jeden hit, no. To, že jsi vymrdal nejdřív tamto, pak tohle. Dobrý. Já jsem byl dobrý, no. A to je ten, jak jde, nejdřív skočí a pak jde spodem. Skočí a zpátky se vrací spodem. To jsem kurva nechtěl. Ty vole, tak se otoč na ní, ne, ty demente. Měli jsme v ČSOB kluka na technické podpoře a jmenoval se Natalie Aser a oni dávají první písmeno ze jména a celý příjmení na zavináč ČSOB.cz. Takže Naser zavináč ČSOB.cz, OK. A tak takový hezký. Ty vole, tak je to debil? Asi jo, nevím. Ne, ty vole, on neudělá ani tohle. Ty ono nesejme ani touhle píčovinou. Mrdat to do huby, vole, na. To je tak debilní ovládání, vole. Ne, že bych to uměl, ale fakt je debilní. Jo, on přijdeš úplně u všechny magiky, jo, když stýkneš. Mám jenom tu jednu modrou lahvičku, no, tak to je... Tak je v prdeli. Ještě umírá a stihne to vystřelit, vole. Doba hodnocení byla podprůměrná, 4 z 10. Na hře se líbilo temné pozadí a hudba, ale jak se začalo tradovat, že mizerné filmy mají ještě horší hry. A ono, ta hra není sama o sobě špatná, nebo jako... Přijde mi jako originální něčím, je taková jiná, než jiný. Ale jako nic výjimečně dobrýho to není, vole. Ne, to určitě ne. Kdy ho mám asi střílet, když ten čurák furt kotouluje? No, no ne, vole, prostě to je pomalý, vole, hrozně. On tě praští křídlem, když jde pod tebou totiž, vole, ještě. Chci skočit ještě, no. Ale to nestíhneš, protože to je pomalý. Protože on takhle rychle se neodráží. To byl poslední život, že? To možný. Vůbec nemám nerva z toho. Určitě, Viku. Když mluvíš takhle, Lao, o těch písmenkách v tom mailu, tak my jsme třeba měli zase na základce, že jsi měl 4 písmena z příjmení a 2 písmena ze jména. Tak já jsem měl Kučeda, že jo? No a bratranek se jmenoval Radek. No, to je dobrý, ne? To si líp zapamatuješ, vole.
zkreslený zábavný, to je frustrující, ty kundo, vole! Problém, že někdy to je fit, podle mě. Magiky, vole, všude. Pavouk za tím vole. Já si teď říkám, jako když už jsme jednou prošli, nebo je to třeba tady otevřený, že bychom to nemuseli jako no, procházet nevím, to pavoučí jeskyni znova? Asi ne, viď? Tohle je taky vysír, ty vole. Nebude. To bylo první nařízení z ministerstva školství o internetu, udat dětem maily takhle, jak si povídal. Aha, OK. No jasný, no, protože třeba Kuče dá, když se dá, tak je to úplně jedinečný a žádná jiná škola jako žáka jménem Daniel Kučera nemá, že jo, takže to je logický. Ty jsi byl teda falby, pane Viku? Falby. Falbus Vikus. Ten panáček běhá hrozně pomalu na to, jak se tam hýbou ty zbylý věci. Ty demente, vole. Že jo, říkat na netu pravý jméno, jako by Biska neměla dost práce s mými falešnými. Jako já bych nechtěl být jako nějaký zlevej, ale ve smíře, že zajímáš lidi méně, než si myslíš. Ostatně stejně jako my všichni. Kromě Dana. Ne, všichni jste napíchnutý. Ten smrt pro ně dělá, protože slyšeli, že největší nebezpečí bude v retro komunitě, tak ho nechali infiltrovat. Já, vole. Protože v retro komunitě je nejvíc ozbrojených dementů, vole. Utápících se v alkoholu, vole. Jak hraješ Segu, tak máš doma kvédy, ale zase jsem napíchlej, já jsem zjistil, že jsem napíchlej podle toho, že jsem si volal s kámošem, s Tomášem. A v telefonu jsem zvolal, Franto, dáš si sandwich, ticho čuráku, pracuju. Vole. Pak někdo položil telefon, ale s Tomášem jsme dál mluvili. Jo. Stačí prohodit první písmena, zejména a příjmení, Kaniel Dučera, pan Jašta, akorát... Pan Jašta je hodně libový, ty vole. Lukáš už to prej nechce hrát, vole. Ne, ne, netopíre, mě nepřehčíš. Už ten kafar, vole, bys chtěl. A víš ty, že jo? Zabiju tady pavouke. Dík, seš boží. Lukáš Šustr nechce rád, jo? Jo? To je asi podobný jako to, že jo? Jmenuju se pan Kotek.
pro ty koktavé jsem Vojta. Úplně klid, vole. To byl před 2 roky film Český modelář, kdy Krištof Hádek dával bomby na drony a ve skupinách, kde lepí letadýlka a vláčky, všichni psali, tak to je v hajzlu. Ten model nádraží asi nedokážu vysvětlit. Všem dám, to je jiný pán. To je pán a velký král, nebo jak to říkal? No, jo. Vůbec jsme na začátku sem chodili úplně jiný lidi, ty vole. Ale Lukáš byl na YouTube ještě. No? A teď jsme zpátky na YouTube, bo nikdo nechodí na YouTube. Modelář vůbec nebyl špatný film na to, že to bylo z českých končin, to přiznávám. Tady má být nějaký český sci-fi, vole, v kině? Nevím, jestli v kině, ale je to na boju. Jak se to jmenuje? Nějaká čarodějnice to je. Vole. Ne, vole, něco... Název to má jiné, je to v nějaký čarodějnici, tuším. Warlock, dorazil do České republiky, vole. To by byl Karel Warlock. Karel Warlock Roden. Karel Warlock Roden, dobře. Budou 3 CZ sci-fi a 1 fantasy. No, mě říkala kámoška právě, že byla v kině včera se svým klukem na Oppenheimerem a že na to byla jako poutávka. No a na Oppenheimera říkala co? Líbilo se to. Taky chci. Oni to v Praze v IMAXu promítají na nějakým speciálním filmu, nečetl 80 to? mm pás. Má to větší rozlišení než 8K. To je slušný. Já nevím, jestli to kino je jedno v Evropě, nebo v střední Evropě. Má to 250 kg ten film. To jsem četl, no, a že jako tvůrci nějak řekli, že Češi jsou jediný, kdo to dokáže z Evropy jako docenit tohle, což mě docela překvapilo. My jo. Jo, máme tady Honzu Podmišle, tak možná je to ním. Je 70 mm jen v Praze a druhý v Paříži. Není to 80 věku? Já nevím, ale tak jako Vik to bude vědět líp než já. Kolik stojí lístek na to, kámo? No hlavně je to prej docela solidně vyprodaný všechno. To bude, no. Hele, já bych byl upřímně, jak se na to asi zajdu normálně do kina, protože já i když koukám třeba na film... Já taky nepůjdu do IMAXu. Já když koukám na film, tak popravdě ani nerozeznám, jako kdy to je 4K a kdy to je 1080 a ani kdy to je 720. Mně upřímně některé filmy se víc líbí v nižším rozlišení. Já teda jediný, co jako rozeznám, tak když to jede na 60 fps a když to jede na míň, jo, tak to je znát, ale... Jak ani u her, jako když ti říkají, kup si vole nový HDMIčko, vole, s podporou 4K, vole, já jsem to viděl a já bych to nepoznal, jako kdyby mě to neřekl. Ale já třeba 4K. Foťák, tak u některých foťáků točí to 8K, vole. Kdo má televizi, která podporuje 8K, ty vole. A kdo má to, já jsem koukal, že na 8K už možná můžeš snad i na YouTube, ne, nahrávat, nebo jestli jenom 4K, ale kdo má no, tady tak, ti to bude, kdo má tady tak rychle internet, aby koukal na videa ve 4K, vole. Nebo jako v Praze asi jo, ale třeba tady jako já 1080 mám problém. Všechna kina včera pouští jen 25 fps. Já jsem mluvil teda výjimečně o hrách, jako Viku, jo? Že poznám, kdy má hra 60 fps a kdy má míň, jo, ale... Skočit, ale... přeskočit, skočit, přeskočit. Doleva, píše ti Mario, on to zná. Jo, počkej, tohle je ale skákací, kurva. Střel, jako skočit, ne, střelí na růstem, ale. Vyskočený, chvíte se. Jednou sekne dvakrát, ne? Musíš hnedka naložit ze začátku, tak 2-3 vole, asi ne, nebo? No. To je divný, vole, že tě jako trefí tím šípem, vole. Ty vole, dobře ty. Víš, on fakt při chcípání ještě jednou vystřelí ten bastard, vole, už mám plný zuby. Reklama. To je dobré. Budeme mít z vás prachy. Make it rain, make it rain, make it rain. Hodně jako peněz, no. A tohle už je ten debílek, že jo? Teď tě hitne, ne? Chceš tohle zkoumat. To jsem si splet, jde toho pěšky a kdy skáče. Přeskočí, teď půjde dole. Přeskočí a teď půjde dole. Přeskočí a půjde dole. Přeskočí. Ale za hovno. Už ne. To jsi docela nandal, ne? Ty vole. Už jich mám plný zuby z mrdu.
Ještě máš jednu lahvičku, jistě. Hmm, asi jo. A teď teda vůbec nevím, co mě čeká, popravdě. Lahvičku ještě jsem možná vzal? To bych vyměnil to, co máš. Ne, abys nevedal celý čas, ale... Jsi tam měl nabit tady třeba nějaký nížko. Já jsem měl tu smrtku tady teď nabitou, no, tak super, že jsem... Chciš doleva, vole, zprava tě bude hitovat i ten blbeček, jo. Ty vole, čuráku. Ten už počítal s tím, kam budeš. Sem tě, vole. Měl by dát lahvičku, ne, ty vole? Reklamu na ticho. Všichni poznají. Máš lahev. Jde o to, jak se bude teda dement chovat, viď? Nevím. Tohle tě hitne, ne? Přeskočí a jde dolů. Přeskočí a jde dolů. Flaška. Další. To je nějaký větší. To je jiný, no. No, nepomůžeš si. Mě hlavně přijde, kdyby už byl živej, víš, že jako... Ale pohnul se, ne, ty vole. Pohnul, no. A on lítá. Tak z vrchu, vole, no. Jako nalítává, tak nějak debilně, vole. Ne. Vem si to. Fakt než vystřelí, to je kurva doba, vole. Je to dlouhý, no. Vlastně by tě měla někde nechat, ne? Nebo to byl boss, tady by nakonec levu už. Jo, byl, ale ještě jeden. Vyskoč na to jinak tady nízko. Ne? Až jsi skrčil, hitne tě? Hitne. Jumpnout. Konec, nebo? To bude bubí nějaký, ale... A? To bude fakt nadlouho asi. Hm, ty vole, tak jestli jich tam bude víc, tak to bude dobrý vůmrt. No, už hojpluj. Tím laserem možná, vole, to má všechnější. Já myslím, že nejsem něco dělat tady, víš, hlavně. Měl, ne. Tohle svinský. Aha. Tak jsem ho měl asi nechat teda. Možná, vole, jo. Toho taky nechvejt asi, ne? Tady mám pocit, jak z původního Wolfensteina. To jsem možná dostal dál, ne? By power of these runes? Shall your return to the castle, to this place. Taky dobrý. Bogasator. Big gucking gun. Bogasator. Baví se. Čů. Čů, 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 čů. Máme password, tak si pojď. To je co? Takže BCSTR? Bakalář středa třeba? Co je jako tohle, vole? Můžu do té vody nebo hovno? Asi jo. Budeš pomalej určitě. Aha, vole, dobrý jo. A uděláš kotou možná pod tím. Dobrý, vole. To je super, vole, úplně. Healuj se. A je tam další hlava, jo? Pak jak půjdeš dál. Já ji vidím, no, právě. Já jsem se vrátil, je to podně, vole. Flusni ty demente.
BGSCR, jo, dokonce. Tak jo, Mario. A já mám, aha. Ne, tak mám kurva jako jít. To si dělá prdel, jo. Podívejme, co si, ale celkem fajnová animace kabátu, jo, jo. Kabát, co teď mám, kam mám jít, kurva, až do té vody nemůžu. Jako... Nevím, kámo. A není tam nějaký long jump, že jako to předjumpneš někam na konci? Ne. No, mě to neskočilo, vole. Tam je něco, počkej, co to ještě sjede? Nebyl toho střely do toho vršku. To už se nedovíme. To ještě zkus, jestli chceš klidně. Klidně si jde asi do půjdu kafe, pak si ho dáš ty, vole. To jsi zvyklý pít to stůle. Podle mě to je teda to... RST, je to to... Kawabanga! Je to T! Děkujeme Laockovi. Jinak hele, ještě než jsem to zapomněl říct, prosím vás, já řeším nějaký nový job, který se bude vykonat hlavně odpoledne a nevím, jak moc bude času na streamy, takže možná budou třeba streamy jiný dny, nebo se to bude nějak přeorganizovávat, ještě nevím. Ale chci říct, že příští týden bude asi takový vorazovější, protože tam se to nějak dozvím. Proto není ještě na webu zveřejněný, co se bude streamovat. Ale je možný, že příští týden nebude nic, že by byl třeba jenom jeden den nějaký pixel art, si dáme po dlouhý době nějaký další. Ale Dan bude mít peníze na život. A já budu mít peníze na život, který tady nevydělávám. Což tak je prostě cestí v městě. A já ti fondím, kámo, pojď. Děkuju, kámo. Kutululu, on se skrčí. Ale dá se to, já jsem to jednou umelem taky proběhl. Ale tady teda kurva nevím. No, střel to. Aha, střel. No to je blbý. Teď jsem chtěl říct, že doufám, že se to ještě potápí ta píčovina. A ano, potápí se. Ty vole, tak to by mě bez prdele nenapadlo. Chceš dělat kotul, aby se skrčil? No. Ta vole, tak ještě ho věš tohle. Ty vole, to byla desná hra. Přesně se tam ta repetitivnost, že něco uděláš a za chvilku se to opakuje znova, skoro stejně. Ale hlavně přepni to... Přepni to. A za to. A jump? Hlavně nezapomeňte dorazit teďka ve čtvrtek, bude se hrát ten novej Double Dragon. Který já musím říct, že mám na něj velice dobrý pocity z něj. Ale hlavně taky na našem webu na něj vyjde recenze. A dělám ještě na video recenzi, takže vyjde ještě video recenze s Double Dragonem novým. Podívejme, co si... Aha! Já teda ne, že by mě to bavilo taky ještě hrát, ale vím, o co šlo a bylo to občas dobře šílený. Bude. To asi nevím, ale nevyplave to? Třeba něco? Ne. Co je tohle za lojce zase? To mě asi nepomůže, co? Tak to nese nepomůže, třeba. Aha, co ti sejmulo? Tam něco vole pálí z tvý pokorně. Dole, to půjde, ze vzduchu. Aha, jo. Kotoul. Kop, otočka, loket. Hadouken je tam na závěr samozřejmě. Nezapomeňte dát hře procenta, ale nevím, že dneska jste moc nehodnotili. Ať máme z čeho to průměrovat potom, než skončí dnešní stream. Ať máme co dát na web, ať to nemáme procentuálně, ať nemáme průměry udělaný z hodnocení dvou lidí. To je pak takový jako nemoc relevantní. Hezký slovo. Revenantní? Jo, revenantní. Redundantní. Redundantní je dobrý slovo, to používám občas. Slovo dundat něco je vždycky super. No, tak on to tý znamen trošku jde, ale to nevadí. To není pravda. No, dobře, jasně. Petr často redundá. Vlastně jo, v práci, no. Pro ty z vás, kteří vědí, co je redundantní teda. Redundantní, ne? Redundantní. Řekl jsi redundantní. A tak to pardon. Ale redundantní je taky dobrý. To asi neexistuje, ale... Ale teď jsme ho vymysleli, takže od teďka retro hráč je redundantní. Dáme mu nějaký význam.
Znamená to kurva dobrý, takže retro hráč je redundantní. Vyhovada. A díky za vaše prachy. By the power of this runes. Hele, já možná přestanu s tebou vysílat. This place. A začnu fandit a posílat prachy, mě ty trapní, a ty sedíš dlouho vždycky. Nic nečí. Můžu dělat prachy. Nakup nějaký hry a je to. Taky jo. Kolik peněz? Kolik peněz? Já nevím, po to skupme za hry. Koukal jsem teď na sběratelích, že někdo dává kousky. Tak já dám liter. Vygooglil jsem opakovaný, nadbytečný, rezervní, jistící. Ano, opakovaný. Redundantní. Redundantní znamená hustě kudo přísný, ale to. A teďka je password playup. Playup? Playup? Playup. Playup. Kat a koněc jsem se zasmál. Proč, vole? Já mám taky práci, vole, když tomu nikdo nevěří, vole. Vejde, ne? Tak já, to víte, že... Ale doufám, že tu recenzi na toho Double Dragona si doopravdu někdo přečte, protože jsem jí psal, vole, asi 4,5 hodiny. Fakt? Ty jsi usínal? Já musím doupravit fotky, ty vole. Už mám 40 fotek upravených. Slušný. Jako ze soboty? Jo. Ne, že by to Michal čet, už měl v jednu ránu upravených. 40 fotek pod Honzem, ani nebudu vzal zprávu. Fája, tududududu. Honza nám poslal 2 kila, ty nám neposílej prachy, teď já kradu u tebe doma, vole. Už je to je redundantní. To je redundantní, vole. To je kurva hustý. Tvoj kolega se nějak nabustoval. Cože? Co jsem udělal? Takže máš power up na rukou. Jo, power up, jo, tak. Rise from your ty vole, grave. Ty vole, Ježíšek si nedozhodil, ty vole. Rise from your grave, cut. Ještě tak dva levely a změní se v toho vlkodlaka. Vybíráme, kurva, proč mačkám švatý tlačítko? Vybíráme prachy na nový bicáky, pošlete lové, nebo něco jako. Prachy na můj power up teďka. Je, kurva. Asi si založím OnlyFans, vole, možná vyděláme víc, vole. Budeš to spravovat? Ty pičo, asi spíš ne, vole. Kdybys řekl fitness blog nějaký, vole, na Patreonu, tak jo, ale samý, tvůj OnlyFans ne, vole, kámo. No, OnlyFans může být cokoliv, ne? Nemůže, nebo jako oficiálně může, ale neoficiálně není. Co tam je napsaný? Implantáty prsních svalů. To jsou no implantáty... tak počili prachy, ať máme implantáty prsních svalů. OnlyFans. My máme OF-ko, dej vykřičník OF a uvidíš náš OnlyFans. No ale jako je to spíš o hrách. Ty vole, jak se kurva mám si dostat dál? Já jdu dolů. Tak nejdu. Jdeš? Ne, tak jdeš znova. No a jak se tam kurva asi mám? Lao, retrohráč je možná redundantní, ale váš herní skill je spíš idempotentní. To je jakože impotentní, ale po slovensku? Jakože idempotentní? Idem. Díky. Každopádně Laoska je člověk, který nás podporuje docela nechutně. A jeho ženě nikdy neřekneme, kolik nám skutečně posílá. A proto ho necháváme otvírat si tady takhle držku. Tak to zas ne, co stolik tam neposílá, oni by se nás někdo měl udělat do školu. My opak jako zmasíme vždycky, že jo, ale... Ty vole, asi mu dáme nějakou magiku, ne, až přijede příště, vole. Co? Nevím, já si nemyslím, že by náš herní skr byl nějaký špatný. Bro vás oxymoronoval, no to nevím, idempotentní v matematice. Vlastnost operace taková, že vícenásobné provedení operace má vždy stejný výsledný efekt. To ale není pravda, Laosku. Kolikže máš celkem hotových fotek, Kate? Ty tvoje. Nemám, ty tvoje plus, já nevím, něco to mám. A budou někdy hotové fotky z retrohráče, Kate? Až budou prachy za to.
ti to teda zaplatím, no se nedá. Ne, od tebe nechci. Tak seš nesmrtelný čuráku. Jo, Honzo, prosím tě, když jsme u toho rejpání, dokonce jsme na to makro. Nedostaň se tady nahoru, asi ne. Co? To je zajímavé. To, co říkáš, není vůbec zajímavé. Ještě nenapsal. A tohle je blbý znamení. To je takzvaná blokační zeď. Takže jedna z těch páček. Podivné, co jsi. A kámen. Dal bych si sem kabel. Hele, až budeš mi barák, koupíš další zvířátko nějaký? Jsi spíš ne. Jorku Muta. Vole, ale tomu nerozumím, do piče. Co to chce po mně? To je jako nějaký dvojkombo týhle kokotiny a ono to jako... Jo, on se zabije z vejšky, to mě nedošlo. Nedávej pác, nedávej pác. Dej mi šampon, nebo se zabiju. Ty vole, ty jsi jak švadlena kytaristka, vole. Hodný Jorku, přesně. Moje žena. Hezká, co? Umřela stářím, tak mladá. Tak mladá. To je hrozná píčovina ten film. To je skvělý film, ty vole, úplně nejvíc. Já poprvé jsem se o toho fakt jako královsky bavil, ty vole. Když jsem to viděl po druhý, tak jsem si říkal, jak jsem se mohl poprvé tak královsky bavit. Já jsem se bavil po když každý, to viděl ty vole. Po letech, tak ty jsi totiž inteligentní, vole, a my lidi z normální IQ se prostě u toho dokážeme bavit, vole. Takže vůbec nevím, proč nemůžu dálku, no, co jsem zase neudělal. Tady mě to zabije, ne, Dula? Jo? Jo, zabije. To je polovina našeho genealogického kmenu. Já jsem to poprvé to úplně nedal, ale s každým shlédnutím se mi to dostalo do dna. Hele, já to prostě mám rád, no. To bude jako do DNA, ne? Asi spíš do dna, vole. Do dna, vole. To není debil, ne? Jako napsal DNA fakt, s velkýma písmenama. Fakt jako ty vole, ten film je tak dobrý, že už ho mám u dna, vole. Co, prostě to se říká mít to u dna, vole. Ty jsi kokot, vole, viď. Mě spíš leží v žaludku ta lahová narážka na to, že jsme špatný hráči, vole. Jako já si myslím, že jsme tady, vole... Musím tě mohl chtěl použít cizí slovo a nikdy tam nenašel. Jo, že jo, vole, použil rýmováčku, vole. Tyhle jeho obsolentní výrazy. Já si myslím teda, že je jako spousta her, vole, o kterých nám lidi říkali, že by na ně neměli nervy a my jsme si je tady dali, jako. A to, že neumíme Goldíka na jeden kredit, tak to se nám nepovedlo ani s Laoskou. A to je to, vole, Mr. Magiky, vole. Jo, vole. A koukal jsem na jejich svatební fotky a žádná Magika tam nebyla, velký zklamání. Byla, hráli Golden Sex. To už tam fotky nebyly, nebo to bylo vidět. Byly, stály u automatu to. Nicméně, jako musím říct, že to paní Laoskovi hodně slušelo a dívám se, že si vzal Laosku. Když on je teď požil taky ty zíslo impotentní. Ty jsi ale kokotézní. Jsme hrozný čudáci. Jo, je to tak. Nevadí. Jo. Nahoru ne, a pak se jim znovu. To nečekal podle mě, vole. To jsi nečekal ty, vole, teďka. Jste sekne ta hra, protože to taky nečekala, vole. Myslím, že to takovou dobu zastávný. Tak kolik lidí jsme neurazili? 15. Dobrý zatím. Tomuhle furt nerozumím. Střel toho, ať jde prava. Ne, ještě. To je indepotentní, podle mě. No rozhodně to není redundantní, protože to fakt není cool. Ne, to není, no. S
klasický procent dává 72 lordů. Nějaká zdravím Dave TV 666, koukám, že tam psal o tom Jörg Mutovi, já myslel, že to bylo všechno podivné, co si... Čau, Dave. Dave z pekla. To hovno už nepřijede, že ne? Hele, a tamhle nahoře je páka, střelný. Víš? Bacha, bude padat. Páka někde nahoře? Můžeš jumpnout nebo něco? Schválně bych se vracel, protože jsem spevnoval ten idiot, vole. Ty ho musíš killnout, jo? Jo, tady je páka. A díj, vole. Podívej, co si, dobrý lov aj rybolovů a nechť se stoly prohýbají. Šamane, proč mluvíte tak divně? Právě jsem mluvil cizí řečí, tak mi zůstal přízvuk. A máme tady nějakou švadlenu kytaristku? Do prdele, vole, kudy dál? Tam bude někde naslepo to střelit, ono se to pohne, vole. Můžu střelit kokot, vole? Jo. Jemu trvá vystřelit 25 minut tomu panákovi, vole. To je docela dlouhá hra, vole. Tímhle to vyřešili, natáhli lomky, vole. Že ten hajzl má u sebe ten klíč nebo něco, vole. Hele, a Depardieu je teda Rus nebo Francouz teďka? Rus. Nebo teď už možná ne, protože jako nesouhlasil s válkou, ne? Za to Segal, to je hotový vojevůdce, vole. Segal je úplně v pohodě, kámo, sice má 160 kg v koutku, vole, ale... Ale hodí tě jenom silou mysli, viď? Jo, poslední dobou tam, vole, předvádí neskutečný kousky. Podle mě by ho měli nasadit, vole. Jako zbraní prvního útoku, vole. Bo mi to ten sráč vypíná totiž. Jako mám asi kurva trefit. Jebni ho a hnedka zde. Nemáš to podle mě dole. On se tady objeví nebo ne, vole? Ne. On se vracíš. Jo, to zablokuje, ne, on se spawnuje na levou od toho. Proč? Teď se tam spawnul. Jo, myslíš, že jo? Ten zvuk, ne? To nevím, jestli to bylo. Páka bude nahoře? Není. To bylo. Teď. Spavnuje až tady, takže já když to zamknu... Tak ho to zastaví. A musí se... Teď se otočí hnedka. Teď by ho to mělo zastavit. On se ani asi nespavne, když to takhle udělám. A debíle. Jo, jo, vole. Kde je tady indepotentní ty, vole, vole? Impotentáte. Jo, vole. No, ty potentáto. Dobrý, nemůžeš mu dávat tohle za pravdu takhle se mnou, vole. Opakovaná... Pravda se stává lží. Opakovaný vtip, co stává vtipem. Já jsem vlastně pomohl, ty vole. Stál jsem na tom, viděl jsi to, jo? Tak to je ještě jednou. Dám si tam ten mix s heroinem, aby to bylo snesitelnější ta hra. Ale dík, tuším, že v práci bude všechno zítra naprosto redundantní. Přehoď to, ať je to super. Takže redundantní. Redundantní, kámo. To je na začátku, to je, ty si pamatuju, to je pravidlo. Teďka absolutně popravdě vůbec nevím, kam až mě to vrátilo, ale jo, už vím a je to dost na píču. Zítra, až přijdeš do práce, tak to bude taková, vole, pracovní apoteóza. Apoteóza, ty vole, ano. Si podívejme.
Tady má někdo vejšku. Jakože život na úrovni, ne? Ty takhle, jo, sorry. Petr má výšku. Výšku. Není low, jako by všichni. Low end. Low end. Low cost. Low cost. Je dolů, ty zasraná svině! Jak vlastně já to děkujeme i Kafikovi za 100 bitíků, díky moc. Díky, a kámo. Hlavně děkuji ještě jednou tomu Honzovi, protože jsme zase trošičku blíž k tomu, aby jsme mohli nakoupit nějaký hry na PS2. Kolik nám chybí? Snažíme se vybrat 2000 korun a máme 933. Jedna kapsa vysypaná. Duha. Petr dává do hry litra, je to boží. Takže dámy a pánové, právě jsme získali litra a snažíme se vybrat 2000 korun. Aktuálně máme vybráno 933. 1933. Ne, 933. Díky, Petře. Koupím si za to něco hezkýho. No tak jo. To píči, vole! Jorknut. Takže vole, ještě 67 korun pošleté, vole. Co mě fascinuje třeba? Ne, že to nikdo nepošle. Čili vždycky nastreamili v Olivera. Jo, třeba. Ty vole, za dnešek jsme udělali jenom 60 subů lidi, já nebudu mít co žrát. A najednou mu fakt začnou cinkat suby, vole, jak to funguje tohle? To znamená, když už tam máš hodně lidí, tak to tak funguje. To je takový ten princip sněhový koule, vole. To bylo dobrý. No, to bylo dobrý. Teď zase vůbec nevím, která z těch páček to dělala, vole. Já jdu ještě do auta pro těch 67 korun, jo. Honza nám poslal i těch 67 korun, takže ještě litra lidí. A nakoupíme víc her, než jsme chtěli. Granulojní a konfekční. Konsefekční. Rád bych to naboural. Tak jo. Děkujeme Honziku moc. Díky, kámo. Máš to u nás, až budu jednou známý a slavný, vzpomenu se na tebe. Hele, to mě říká taky, já nevěřím tomu. Že bude slavný a známý. Taky tomu nevěřím. Start. Počkej, až vyfotí tu svoji fotku, co plánuje. Bude na obálce časopisu. To jo, vole. Jako ty, až vyfotí, co plánuje. Mm-hmm. Ty vole, moje fotky už se vytiskly, kámo. Víš, kde je tisk? Ne. Od Ešuse, tak dělali nějakou fotoknihu, mají tam moje fotky, vole. Ne, jo, vole. To Honza něco zmiňoval, no. Hmm. Víš, co je ale blbý? Že se mě na nic nezeptal. Takže žalobička na krku, budou lováky, kámo. Bude na hry. Bude na hry, ne? Jump. Co to spadne? Ne. Tak tohle bude jiná prdel. Už ho jpej. Tak hoď k němu. Mám si energii asi. Thank you.
ty sráči, vole. Ten si tě vychytal. Tak jo, končíš, vole. A takový teď. No to se tady snažím, ale... Jo, fakt mi to pomohlo do píči! To bylo hustý. Redundanta Franci Mor. Přesně, no. Názor breaky core. Hele breaky, teď jsem to psal Ševovi, nebo včera. Tenhle týden už mám snad konečně odešlo ty ceny, já jsem čekal ještě, až mě přijde taková malá upomínka za RFC 4. Takže doufám, že tenhle týden už to stihnu odeslat, všechno. Co to dělá? Tohle bude blbý. Sekirky. Sekiros. Ty vole. Jump. Ale čuču. Může se ten čurák konečně otočit, ty vole? Může, vole. Jako neudělá to, ale může. Pochodeň, vole, kamo. Ta čekáš, jí zapálíš. To je palcát, podle mě. Aha, asi jo. Tak jsi měl udělat jump, kotou, úder. Klasicky. Tohle bude nějaký hrozný zmat, vole. Dole, teď nahoře, celý. Ne, dole. Co je furt stejně, ale vole. Hej, ta hra je fakt, má fakt super vizuální design, ale rád to, tak se asi pobudám ze rezlým hřebíkem. Je to hezký. Ten to znova, je to na tobě. Nebo tam byl pasport a přehlídli jsme ho, když jsem skočil do té poslední louže. Ne, nebyl, on by se přepsal, on by se přepisal automaticky. Mikendulas, jsem tu jen naskok, pak musím znova do práce. Tak ahoj Miku, a díky, že jste stavil aspoň naskok a pozdravit. Tak aspoň zhodnoťte hru, než utečete, kluci, co jste tady. Víte, jak se to dělá. Za jeden bodík odměna hodnocení a vypíšete procenta, jak se vám ta hra líbí. A nebojte se být kritický, pokud vás ta hra sere, tak jí dejte málo procent prostě. Dodává kat, ti píše Mario. Zpátky na začátek. Fakt? Tam je to prostě někde v těch páčkách. Já tady jsem taky nepřišel na to, čím to otvírám, ale prostě vždycky třikrát neprojdu a jednou, jo. Co mám tady kurva dělat? Co je? Co mám tady jako udělat? Polil jsem se kávesou, to je. Aha. To nemusíš hrát breaky, abys to mohl recenzovat, to stačí, když vidíš tady, jak my to hrajem. To je právě že divácké hodnocení, takže. Tak jsi kokot? Jseš, to je připomeň to plus, já jsem na Twitch asi po 3 měsících. Jak vybíráte odměny za bodíky, vybereš odměnu za jeden bod, která se jmenuje hodnocení, vypíšeš tam procenta a dáš odeslat. My to potom zprůměrujeme a dáváme to na náš web. A průměrný hodnocení pak vlastně najdeš v tom seznamu tady. To je kokot. Na té stránce retrohráč.eu/Sega. Jsi mrtvej. Ty jumpy musíš fakt jako přesně tady. To se nepovedlo. No. To bylo taky dobrý. Ramena mě bolí, jo. Když tam zvedáš, vole, milion kilo, vole, jak se jedni, no jo, tak už to je na zahřátí. A podivné, co si dává, že 60%, což je za mě asi adekvátní. Dá se to. Já bych šel někde k 70 asi, ale byl bych lehce pod 70. Co je, kurva? To si měl docela vůfous, ví? Teď bacha, nespadneš.
ani hlavu jsme neurvali. Aha, tak nám neurvává se. Poltergeist dává 80, protože má tuhle hru rád. To jsem čekal popravdě, že dá břeťa i víc. No tohle je nějaký kombinace, co ti jako pustí dál, jo? Jezdíš tam nahoru a dolů jako kot, dokud to nezmizí. Už to vrchní. Vydrž. Skoč na místě. Zkus tuhle znovu. Všechny dolů by mohlo fachat, ne? Doufám. Jo. To je, myslím, další rychýř. Gameplay pain na pohled, ale ten vizuál a atmosféra tomu dává jisté čáro. Ale určitě, jako vizuálně je to moc hezká hra. To je debil. Ten gameplay, jakoby já fakt trpím na to, jak je ta postava smrtelně pomalá. Přepnu ti páku. To je kokot. Musím říct, na začátek přepnu tu první a pak tu tady zapnu stěnu. Ale jako atmosféru to má určitě ta hra, no. O tom žádná. Peaches, vole. Na. Hej to, vole. Nebo mě stůl. Ale on je 20 na 50, že jak to je poslední pokus a zkus to. Padla bys ty. Basta pidli teda. No. Jak říkáš. Ten taky. No koko. Jak jsi na tom zrou, hele, teďka dlouho nic právě nebylo a teď jsem to říkal, nebo teď jsem to říkal, asi před půl hodinou jsem to říkal, že příští týden asi bude pauza od normálních streamů a dáme jenom pixel art. Takže příští týden to posuneme zase někam o kus dál. A jinak jak jsem daleko, tak nejlíp na Patreonu najdeš, no. A nebo já dávám záznamy na YouTube, ale teď tam asi 10 posledních epizod chybí teda. Skoč se a střílej. Nemusíš stávat, tak to sype víc, vole. No to jako dá naučit, ale je to taková ta hra, kde musíš fakticky před každý pohyb. Každý pohyb znát přesně na spaměť, vole. To je jeb. Když víš, co přijde, tak se v týře dá dobře hrát, vole, ale... Už to je jebně. Mě udělal kotou, tyhle, ten moment. Čas je takový zlej. Se budu zavřít. Střel nahoru. Ty vole. To je jak nic. Tady to maky nerozumnost, to přepne minimálně jednou samo, protože vždycky musíš aspoň vrátit, kurva. Tak počkej, ne. Je to zákazník, mám to. Ještě. A třeba ta textura těch kamenů tak je úplně superová, jak jsou ty šutry tady nakreslený v tom levelu. To je debil! Já jsem debil. Hra je hezká, ale ta ovladatelnost to hodně kazí za mě, ten dojem prostě. Vysílá. Dá se to naučit, ale je to zbytečný podle mě. Podivné, co si zdrhá, tak si to užijí,
Ať jdeš kamkoliv, ať jsou na tebe hodný, nezlobějí tě. A příťaz. A hraje retro. A hraje retro. S Petrem. Retundantní. Hraje retundantně. Retrodantně. Osmnáct diváků, nazdar všichni. A na YouTube pořád koukají tři lidi, to je hustý. Ale nedoumluvky. Rosteme. Pevnou nějakou tu, ne? Dolů, nahoru, dolů. Nevím, jako. Správně by to hry mít měli, ale jako souvery, který jste řekli, random bude nejlepší mechanik. Tě zabije, vole, co to nevím. Ještě máš jednu flašku? V kece. Aha, ty jsi to udělal úplně jak. Ty vole, pocucík. Jump to the left. Je zároveň dobrý, že má ta hra passwordy, že jakoby zkoušíš do nekonečna, že jo? To se já pro kurdavu, kotou málo volá. A že hlavně jakoby ta hra ještě jeden den tak moc nasere, tak ji můžeš prostě vypnout a druhý den to zkusit znovu. Jo, to je jako dobrý, že jo? Meče jsou zákazní, vole. Já vůbec netuším, kde jsem ten meč vzal. Jasně, vole. Ty jsi takový dement, vole, skurvenej. Fakt ti přeju jenom to nejhorší. Jsi nějaká hudba, že jsem měj. Palcát, jak říká kolega Dan. Spacha meč. To bylo super. Dobrý, no, to nevím jako, jak se tomu chceš věnit. Jump? Když prostě zkusit tu jump, no. Jump. Jump. Kopila, to bylo namazáka, ne, docela, ty vole. Teď spadnu do díry, vole. Jako možný to je, že jo? Tady něco píchá ze spoda, kámo. Vidím to. To jsem možná nevím. Jako really? Jo. Jako jo, no. To je pračurák. Prasomlask. A už si. To jsi nemusel, to ne? Reflex, no. To je páka nahoře, kámo. Vidíš jí? Ty, ale to jsem prošel dokola, mně přijde, že jsme tady tudy vyjížděli nahoru předtím. Jo. Už to je pičovina, když jsme šli vejš pak. Že nám to hypuje, Honza se směje. Děkujeme. Aha, chceš začít takhle. Na tý vzdálenější? To je super. Skočka. Na tu jde uskoč. Vidíš, prťka.
to už musí asi přeskočit, ne? A zase? Nebo? Znovu. A teď jdu. Hip? Ne? Ne? Bych šel dolů. Aha, to je dobrá směna, ne? Když to zjistíme, tak. Tak jo. Ne. Takže jsem něco odemřel. Odblokoval jsem nějakou tu laserovou zeď asi, ne? Tady určitě přes toto. Tady, tady, tady. Hele, už ho je bej. Tak jo. Špíči tam. Nejsem s tém, mám tam skočit. Ty špíči on blbeček. Ahahahaha. Jak se ti to líbí, když tě přechcel čáry fuk? To jsi mu to nandal teda. Jseš neskutečně desnej, víš o tom. Já nevím, co jsme jako udělali, vole. A z vechu. Tak nevěřím už ničemu. Jenče to hypuje. Yes, ty vole, pojď. Tak tohle je dán. By the power of these runes. Proto nečteme poprvé. Take justice. Akorát jsem řekl, že budeme v té moderní době a furt teda běháme po hradě, viď? Jsme dobrý, jo. Pgbrl, to jsou ty runy. Kdyby tam spíš pro debilky jednou už napsali password here a napsali tam ten password. Bylo by to. A Verzicht přišel, čau pane. Oj, to je dřina. Kamilos nám dal follow, čau Kamilosi, čus. Tak, chat nám spadl, musíme se ho obnovit, takže omlouváme se, jestli teďka někdo z vás psal. Doufám, že už to jede. PPP. Chat nám spadla, chat nám spadla. Jede. Díky Kamilo si vítej a to, na co právě teďka koukáš, se jmenuje Sega Mega Drive Challenge a informace o tom máš momentálně v chatu. Mám se zeptat na nějakého Alana, jestli ses k němu už dostal, paní Laosková. Asi ne. Asi Alan Wake, nebo? Taky nevím. A kdo se ptá? Laoska, který nás urazil a odešel, jo? Jo, srabsky. My se bavíme s chlapama jenom nad 160 cm, takže mu to zkaž. Technická otázka, budou někdy hry ze Sega Saturna? Hele Kamilo si ahoj, ale nevím, jestli tě nesklamu, jako možná nárazově nějaká jedna třeba nebo dvě hry budou, ale vyloženě jako pořad na Sega Saturn nechystáme, protože ty hry jsou dost podobné hrám na PS1. A když už bychom dělali, tak spíš asi PS1 hry, nebo PS1 verze. A já zároveň nejsem moc fanda Sega Saturn, takže tak. Ale jako třeba nějakou hru na přání bychom asi do budoucna mohli dát. Až dohrajeme ty hry, co jsme slíbili tomu milionu lidí. Něco občas umíme splnit. A hrajeme teda i hry na PlayStation 2, předpokládám, že Mario je ten, kdo tam zase spamuje ty odkazy. Nevidím. No to ten stream bot skrývá, víš, jakoby z toho restreamu. To je příkazy. Směje se Mario, dám na to krk. Ne, Siťák se tomu směje. Siťák je dneska takový stichlej. Siťáku, co je s tebou? Došla mu temná síla. Ajajaj, je to točí nějak nahoru. Může by ti to pomohlo. Budeme se tvářit, že jo. Teď to dáme jebne mě to do hlavy, čo? No tak to bude zdehej, ne? Adolfin! Když si vzít vole lektvat, jestli chceš. Lektváros? Jaký máš, no? Asi bys měl volat. Vem si ho, nebo chcípneš. Dovej, vem ho.
Fatality. Jsem K.O. kluci, už to bude lepší, snad bude dovča, tak se odpočneme. Co jsi to udělal? Těm kousek asi víš. To bude nějaká páčka? To bude zase někde úplně jinde, ty vole. Tosti! Is that your best? Janča nám tam vyvolala Laocku. Lao Tse Tung. Já bys nám dovolenou do Severní Koreje. Pizza Power! Asi spíš ne. Tady, jo, ne, to je to Vejta, co jsem teď mačkal. No, já mám poslední HPčko, že jo? Jeden hit a končím. To si spadneš někde. Tyjo, to je hrozně daleko, ne? To už se nedozvíme. Tak jo, přátelé, kamarádi, a to už pro dnešek stačilo. Takže tohle to byl Warlock. A zkuste si to, není to špatný. Není, je to tak nejlepší, ale jako určitě každý by si to měl zkusit, podle mě, tuhle tu hru. A dá se to naučit. Jo, jo, jako hráli jsme tady mnohem horší, určitě jo. Souhlas. Hele, na začátku bych, jako já nevím, po takový 20 minutách hraní jsem říkal, ty vole. Michael Myers byl za náma, jsem to zdával. Že je to píčovina, ale nakonec to má svoje kouzlo. I s tím blbým ovládáním jako něco dalo pod sebe mnoho. Takže nezapomeňte dát nějaký hodnocení té hře. Ty páčky tam jsou docela otravný, ty jsou hodně otravný. A ovládání je otravný, jako na rovinu. Ovládací model není úplně jako příjemný ničím. Každopádně děcka, to dáš mi cover. Tohle to byl dnešní Mega Drive Challenge a společně s ní Warlock, který teďka končí. Tahle ta hra. To byla Warlock. Za mě krásný cover, jednoduchý krásný cover, sorry. Jo, jo, je to takový jako cool. Mně se to líbí. A určitě, určitě si ji můžete zkusit někde na emulátoru, dokonce jsou i stránky, kde se už dají retro hry hrát online. Jsem zjistil, že emulátory jsou přímo na té stránce, že nemusíte ani stahovat. Takže určitě to vyzkoušejte. Přijďte ve čtvrtek, bude se hrát Double Dragon Gaiden, je to hra, která ještě jakoby nevyšla, vychází právě ten čtvrtek. My jsme dostali nějaký předběžný přístup, já jsem tu hru hrál. To, jak se mi líbila, nelíbila, se dozvíte na tom streamu, případně v recenzi, kterou budeme zveřejňovat na YouTube a na webu. Bude vlastně psaná recenze a bude video recenze, takže doufám, že na to mrknete a doufám, že se dorazíte podívat. A do té doby se opatrujte a mějte se krásně, asi to chceme říct, viď? No. Pustíme vám ještě smutnou znělku, protože jsme nevybrali tolik koruny, kolik jsme chtěli. A zároveň děkujeme všem patronům, mezi kterými je i ten indudantní Laoska. Děkujeme. Děkujeme všem, že nás podporujete. Děkujeme, děkujeme, děkujeme. Moc si toho vážíme, přátelé. Díky, díky, díky. Zdravíme Grendela, který teďka napsal do chatu, a zdravíme i Marasta, který se teďka ozval. No, přátelé, tohle to bylo Warlock, ve čtvrtek Double Dragon Gaiden a příští týden uvidíme, co bude, až zjistím nějaký termíny té mojí práce, tak potom to podle toho prostě zorganizujeme. Než ten palce, vole. Tak jo, čus, mějte se hezky a hlavně hrajte retro. A Satan s vámi. Tvoj, čau. Budeme raidovat.